všechno, je všechno v pořádku. Je všechno v pořádku. Během mé služby se nic mimořádného nestalo. Po druhý zramte. No a paní upířečky jdou, jak kdyby nehořelo. Jo. Jako by se nechumelilo. Jako by se nechumelilo. Holky, přistupujte k tomu zodpovědně. No tak, to děláme. Říkat stačí, jako říkat nějakým že nevíš ten zdar, ne? Bohem. Zdar, ne, s bohem. A čus, bej, ahoj, ahoj. Jdem, ne. Ne. Čau, Davidku. Baví nás to fakt. Já chci taky. Ježišajko, udělej mu to. Takže, teď půjdou za mnou bílí a musíme to se dát aspoň jednu tušku. Bílý, já vezmu štěpu, jo? Já beru. Bude 5 dětí, jo? A ty se přidáš. Juj. Já. Ošetři kamaráda, který má na předloktí silně krvácející ránu. Myslíte, že je nějaké nebezpečí, kterému se nedá vyhnout? Zlomenou rukou. Což? Ošetří kamaráda se zlomenou rukou, jo? Máte úkol. Se může doma skrývat? Dobře. Vymysli, jak by se k tobě mohl cizí člověk vnutit do bytu. To je těžké. Mě by napadlo, že by si byl doma sám a prostě by přišel nějaký cizí chlap prostě a řekl by, že zná tvýho tátu a že prostě... Je nějaký oprava. Jaké nebezpečí se může doma skrývat? Roh stolu, nůž, nůžky, vana, schody, dvoupatrovka, žehlička, vidlička. Myslíš, jak by se k tobě mohl cizí člověk vnutit do bytu? Jsem sama doma, zazvoní cizí pán a řekne: ahoj, znám tvého tátu a řekl mi, ať se podívám na vaši ledničku. Je prý rozbitá. Výborně. Nebezpečí číhá v přírodě, uštknutí hadem, otrávení rostlinami a houbami a padající stromy. Tečky to tam